Hezky pomaloučku, polehoučku, protože ty příjmy nemáme zas tak velký, no. 47 nakonec jsme měli minulý týden. Tady taky, co by jim udělalo, jako napsat týden. Týden 23, nebo a týden 24, nebo tady týden 23, tady týden 22. Já se jenom obávám u téhle hry jedné věci, že ty výváři se na to vyprdnou. Mám takový neblahý tušení, doufám, že se nepotvrdí, ale prostě... Já nevím. Mám neblahýho tucha. Máme 69 jenom, 113, jak to? On totiž to neukazuje, tohle ten údaj neukazuje suroviny, který aktuálně někdo přenáší, což je taky kravina. Dokud to není prodaný, nebo dokud to není rezervovaný, protože ty vesničani jednotliví si rezervují vždycky něco na tom trhu, tak dokud to není prodaný nebo rezervovaný, tak by se to mělo ukazovat tady. A ne, že tady borec vezme 50 bobulí a najednou to tady není. Ovčí farma, za chvíli doktor udělá Nový Zéland, to si píš. Tak, ovčí farma, kdo tam bude pastýřem? Dominik, kde bydlíš, Dominiku? To tady, proč ne? Počkej, kde? Tady, ok. Můžeš mít se obejít, ale to nevadí. Dobrá, tady máš ovečky. Vyběhli. Jo, to je, on je ona, aha, ono to je, ona je to ta Dominik. Ona je to ta Dominik. Tak, možná se budeme moct začít rozšiřovat mírně. Můžeme koupit další území. Což by bylo fajn asi. Jako další území bych koupil zde případně. Protože jednak tady máme další bobule. A jinak tady je ta plocha, na které budeme moct stavět farmy, mlýny a pekárny. A... Ale, jestli to úplně teda upřímně nechce teďka kupovat ještě a stavět ty série budou farma, mlýn, pekárna, protože ono to je docela náročný, bude finančně hodně náročný. A raději bych udělal prvé sérii budov ovčí farmách Tkalcovská chata a Krejčovská dílna. To je jednodušší, trošku přímočarejší a dá nám to oblečení, díky kterému budu moct udělat další trh, na kterém se bude prodávat. Mě zajímá, jestli má cenu udělat další trh. Nebo stačí tenhle jeden. Já myslím, že stačí tenhle jeden. A jde nám obchodník. Jak mám nastavený obchod? Co to mám nastavený? Prkna jsou povolený. Co je nad 20? Hele, co je nad 20, jo? Takže teoreticky by měl prodat 30 prken. A je nad 20 bobulí. Takže tady by mělo zbýt 20 bobulí a 20 prken. Minule to tak udělal. Minule to vypadalo, že to funguje tak, že ten limit platí jenom pro ten sklad a ne pro celkový. Teď to vypadá, že to platí pro celkový. Kde je ten obchodník? On totiž jde a chce koupit 50, 50 a 50. A on koupil 50 prken. Což by odpovídalo, protože jsme měli nějakých 70 něco. To koupil, takže nám zbylo 20. Okay. A bobulí koupil 39. Tam bylo 40, že jo? Něco takového. Vezmi to s tím železem, tohle, to je zbytečný ještě. Nebo jako, je to zbytečný a není to zbytečný. Kvůli železu je to zbytečný, železo teďka nepotřebuju. Ale jde o to, o tu tady plochu. To by se mi líbila, ale jde o to, že to je území, který je v podstatě ze dvou třetin nepoužitelný. A já nemám... Potřebuju? Mám jenom jeden bodík.
Já potřebuji rybářskou chýši, ale to teďka stejně stavit nemůžu. Tady můžeme koupit tohle. Doplňkové díly, jasně. A tady máme 5. A tady máme všechno koupený. Teďka hele, asi ne. Teďka ne. Jsme skončili v minus 14, no, to není dobrý. A to jsme měli příjem z obchodu zahraničního a příjem z domácího obchodu, vesničanů. My potřebujeme teďka zajet tu produkci těch ovcí, ty vlny a toho oblečení. Jo, měj se Azareli, čau čau. Takže my, kolik máme lidí? 5 lidí, ok. Kalcovská chatrč. To by teoreticky mohla být tady, protože tam se nepostaví už. Tam už se nepostaví domeček v tomhle tom. Musím ještě vymyslet, kam dám nový skladiště, protože... Protože proč? Na oblečení a na... Na tyhle věci. Asi. Asi by to chtělo. Další obchodník. Ale jo, máme málo peněz. No, já prodal to. A kolik koupil? A Bobulí koupil zase jenom 39. Nevím. Nevím. Funguje to právě zvláštně. Tady by se nabízelo místo pro skladiště. Na látky vlny a na... Na... Oblečení. Filipe? No, Filipku, to asi nevidím, hele, dobře. A Izabel? Izabel, jo. Ale Filipek ne. Bude zase Filipka. A kdo tady je? Steven, Jean, Martin bydlí úplně jinde. No, proč mi to nedá Žána? To zase nefunguje tohle, výborně. Okay. Žáne. Možná protože už je dřevorubec, tak ho to nechce prioritně přiřazovat, což je vtipný, protože mi to předtím prioritně nepřiřadilo novýho dřevorubce. Vlastně jako toho zkušenýho. Už jsem měl zkušenýho dřevorubce a nepřiřadilo to. Radši to přiřadilo někoho jinýho. Okay. Dobrá, tak tkadlec. Kde jsi? Tady jsi. Budeš tak, no. Kadlec. A my se pak, jakmile zprovozníme látky a takhle, tak budeme se rozšiřovat. No, asi začneme povolovat imigraci. A přemýšlím to skladiště, kam dáme. Mimochodem, vleze se sem... No. Ale jo. Vleze. To dáme sem, teda. A skladiště bychom mohli dát... Sem. Dáme takhle. Kolik máme peněz? 274, kolik jsme? Minus 156, znamená, že jsme stavěli. Obecné výdaje. Dva nový vesničané přijdou.
No. Jak jsme na tom s produkcí? Vždycky náročný jako vyvážit tu produkci, aby vznikalo dostatečné množství vlny, dostatečné množství látky a z toho dostatečné množství oblečení. A myslím, že právě není jako jedna ty budovy. Kolik potřebujeme? Jedna vlna na jednu látku. Tak to by odpovídalo tak nějak. Okay. Jednu prosím odstraňte. Ty popisky jsou tam docela vtipný. Dva půjdou sem. Sigismund a Winona. Zde. A zde. Jo, to je blbé. My potřebujeme nový obytný oblasti zde. Asi budeme muset brzo postavit i trh tady někde. A možná studnu. A to ještě asi dobrý. Tady nemáme moc velkou zónu. To radši... No, radši to utnu, aby se to nepostavilo tady spíš. Zatím tam nikoho přiřazovat nebudeme. Zatím ne. Uděláme zatím, co uděláme, taky další chata sběračů. Protože musíme být napřed, co se týče jídla. Máme ho stále dost, ale raději víc než dost. Dost je v téhle hře málo. 30 obyvatel, to je krásný. Dřevěnou pevnost, kde uděláme dřevěnou pevnost? Do budoucna pak. Tady, uděláme most takhle. Tady bude pak most přes tohle. Bude pěkně hnusný. Schválně, můžeme se na to podívat. Dřeviny, já tam budu chtít kameny teda. Ale nemůžeme, protože my tady nemáme... Shite. Nebo můžeme? Můžeme, OK. Jo, to by odpovídalo. To je hezký, no. Ale... Kamenej. To bude ještě hezčí. Tak. Filipe a Winona. Počkej, jak to, že ten Martin se tam furt ne to. Teď je tam Martina už. Nevím, to tam nedají prostě. Teď je tam Stevena, ten čeká na práci už mnohem díl. A dejte tam Martina. Dobře, dřevorubec, no? Je to ono, no? Je to ten, že je dřevorubec, tak ho tam automaticky nevloží. Až kdyby neměl jinou možnost ta hra. Jaký takový... Dejte ho sběrače. Nemám jinde po dvou? Ale nemám. Tak, Martin, ok. Zatím necháme jenom tady dva. To by mohlo pro teď stačit. Tak, látky máme docela dost. Skladiště musíme počkat, až tady budeme mít lidi. A musíme počkat taky, až... na stavbu té dílny krejčovský, až tady budeme mít lidi. Protože do té doby... Do té doby nemůžeme. Nebo jako můžeme, ale nechci. Nazdar Davide, čau, vítej. Teď už jenom zbývá zase to nechat chvilku. Chvilku jet. Možná tam dáme třetího sběrače, protože asi bude potřeba. Jak tak koukám na ty čísla. Jak jsme na tom vůbec s penězma, jsem nekoukal.
Haha. 19. Jsme na tom velmi bledě. Si něco tady koupil obchodník zase. Dobrý. Dva nový vesničané. A zdarovce. Mimochodem, oni nepoužívají nohy, oni jenom tak jako vznášej. Oni nemají udělanou animaci nohou. Tak plujou. Tak to je zbytečný dělat animaci těm ovcím. On stejně z tohohle pohledu to jako... Je asi úplně jedno. Kdy plánuješ opět Stellaris? Davide, dole je rozvrh, jo? Nemusíš se vždycky ptát a čekat, až ti odpovím. Na YouTube a u záznamu streamu a všude možně. Jo. Stačí se podívat dole na rozvrh a uvidíš, kdy co je. Stellaris je v úterý. Peníze nám dochází. No jako nedochází, ale počkej, nemůžeme... No, nechce. Oblečení chce až tenhle ten Yoda. Prodávat oblečení, ty bláho. My jsme museli mít trošku jinou produkci. Ale 86 se nám to zvedlo. Dáme tam ještě jednoho človíčka. Juliet, kde pak bydlíš? No, dobře, v pořádku. Tak, tady se nám to staví. Někdo tady už bydlí, dva lidičkové. Dobrá. Schválně, jo. Skladiště. A máme tady jenom zaměstnaný lidi. Jenom zaměstnaný lidi zase. Ne, tady nezaměstnaný, ok, hurá, konečně. Konečně to ukazuje. Hele, počkej, schválně. Otestujeme, jo, teď to funguje. Je to tím. Když přiředíte a odeberete, tak to přestane fungovat. Ok, kdo to tady je? Agnes. Jolanda? Jo, dobrá. Dáme tam jednu zatím. A dobrý, tak to jsme udělali, tím pádem my můžeme udělat krejčovskou dílnu, to bude stát pade, to je... Auč. Ajajajajaj, na krejčovskou dílnu potřebujeme... kámen. Jajajaj, takže my budeme potřebovat... Ne? Kamenickou dílnu. Ulala. Kde uděláme kamenickou dílnu? Zde. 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 Kam se to vleze? Zde by se to mohlo... Zde by se to mohlo? Zde by se to mohlo úplně krásně. Sice nevím, kdo tady bude chtít bydlet, teda potom vedle. Ale proč ne? A? Už tam dochází vlna. Ty látky dělá moc rychle. Ne, už jí, oni přenášeli. Ona ji přenášela do toho, ok. Proto to tam nebylo. Co nejblíž ke kameni? No. A nebo ke skladu, ve kterém bude kámen. A my máme snad veškerý kámen tady, že jo? Jojo. Bude chtít další sklad, protože tady budeme mít za chvilku plno. Když oni to zpracujou teda teďka vlastně. Oni to budou teďka zpracovávat. Tak, a my si tam vezmeme jednoho kameníka, teda Filip. Ten bydlí zde, výborně. Tím pádem my budeme moci začít teďka stavět už tu krejčovskou dílnu, protože než tam donesou ty ostatní materiály, tak se ty šutry udělají. Tak dlouho na to čekat nebudeme. Ale už máme jeden, výborně, to je za chvilku hotový.
No jo, ale s těma penězma jsme na tom blbě, ale to by se mělo zlepšit, jakmile začneme prodávat oblečení. Tak, vesnička nemá kde bydlet, no nekecej. Kde ještě uděláme další? Máme tady ještě to tady rozšíříme trošku obytnou. Tak. Tady nějak musíme udělat trhy. Animace u pekárny? Jo, tak. Borec to tam hezky hází, ty chleby. Mrská to tam jeden za druhým. No jo. Začíná se nám ta vesnička hezky rýsovat. Mně se líbí, jak je to vždycky takový, jak je to členitý terén, když to není placka prostě, to je... Když to placka, tak je to jednodušší, ale tohle se takový, to má takový jako charakter to města, jo, tady nějaký kopeček menší, tady prostě se to zase, tady to jde dolů, tady je takový pořádný svach a... tady to jde vlastně ke kostelu, tady to jde mírně do kopce, tady přes horizont, bum, a teď se tady odkryje celý to údolí a ta řeka, která se tady točí. To je super. Má to svůj charakter. Tak, to máme postavený. Takže my tam přiřadíme krejčího. Kdo tam bude? Otto. Otto ale nikde nebydlí, ale já tam nechci Otta. Tady je Agnes. Agnes je kámoška Jolandy. A Jolanda bude... Teda Agnes bude krejčí, Jolanda je, zpracovává tu látku, že jo, no. Tak. Bydlí tady hnedka. Bydlej spolu, pracují vedle sebe, jsou to kámošky nerozluční. Dva nový vesničané se nám přistěhovali. A já myslím, že je na čase to zase chvilku zastavit. Zase nepřelidnilo. To je potřeba opatrně na to. Tak, tohle je normální rychlost. Celou dobu to máme puštěný na max. Myslím, že by to mělo jít ještě rychleji. To bylo jako lepší. Vesnice se nám rozrůstá, ale... Lidi nemají kde bydlet. Šachy neumíš, Korny. Hele, nebo já taky ne, to za prvý. Za druhý, kulíčky by mohly být o víkendu. Kuličky by mohly být o víkendu. Tak, my co teďka potřebujeme? Potřebujeme postavit asi obydlí, jak jsme tady na tom. Upadá nám to tady. Upadá také zájem o foundation. Úpadek vesnice, ruku v ruce s úpadkem... počtu diváků této hry. Padá to, že jsme dosáhli vrcholu, drazí. A my máme kostel, my máme ovce, začali jsme produkovat teda hadry. A ono by bylo fajn ty hadry mít taky kde prodávat, že jo. Takže my si uděláme, upravíme tohle, dáme stánek se zbožím a tady vedle tohle postavíme stánek se zbožím. No my si tam dáme ještě nějaký ty sudy, že jo, aby se nám zvedla jakože nějaká velkolepost tohle. Tak bychom mohli poskládat takový sklad jako se sudama. A můžeme tam dát už tohle z toho? Asi můžeme, i když počáteční náklady jsou peníze docela. 50, jako to nepochopím, 50 zlaťáků za to, že si tam postavím prostě plachtu. To je ty krásu, ok. Zahajte to, sim tě, zahajte to, postavte mi to. A jak tady budeme dál bydlet a probíhat? No asi vezmeme tohle, ne? Asi jo. Tak, dej mi tohle. Tohle nechci. Chci obytnou zónu. Tady uděláme obytnou zónu. Proč tady budeme dělat obytnou zónu? Bude tady někdo? Můžou tady být další farmy. Ovce a... Jo, tady uděláme takhle. Tak, tam by se mělo něco postavit. Výborně. Když
Spolužák je na šachy Magor. Mimochodem pro YouTube bavíme se o Autochess, Dota Autochess. Porazil i učitele. Počkej, bavíme se o Autochess, Korny? Nebo se bavíme o normálním šachu? Nebo šachách? Šachách nebo šachu? Zobrazit bydliště. To je hnedka tenhle, co bydlí tady, Jacques. Jacques bude prodávat jackety. Bude nám prodávat hadry. Tak a my bychom mohli, no to už zpracováváme. Dobře, to děláme. Nějak se nám lesní plody krátí, takže uděláme dalšího sběrače. Pravděpodobně. Ano, uděláme tady další obydlí. Udělal jsi tady? Mě neříkej, že se tady... To mi jako fakt chce říct ta hra, že se tady neudělá další obydlí? Tady na tomhle se neudělá další obydlí, jo. Já to nechci dávat až sem, tam budou další sběrači. Seriously? Ne, vůbec. Jo, ono tam je, počkej, aha, ono se tam neudělá, protože tam je červená zóna. Proč je tam červená zóna? Protože jsem blbej, že jo. Proto se tam celou dobu nedělá. A tady se taky nedělá, proč se tam nedělá? Počkej, ne. Jo, dobrý, je špatně. OK, červená zóna. Červená zóna, no jasně, studna. Studna, trhy a takovýhle nesmysly. OK, počkej, jo. Studnu by to chtělo další. Jedna studna. A tady máme druhou studnu. A vidíte to. Vidíte to. Já myslím, že to bude mít větší dosah. OK. Postavíme, tam se hnedka udělá něco. Já jsem teďka teda mimochodem do tu šachy hrál dvě hry ve volných chvílích. A navíc čas nebyl. A bylo z toho dvakrát třetí místo teda, no. A mimochodem hrál jsem to trošku jinak. Hrál jsem to ne na synergii, to znamená, ta byla až někde úplně sekundární, nebo jak se to říká, terciální. Ale hrál jsem to primárně na nejlepší hrdiny. Ty jsi naposled hrál se mnou? No. Hrál jsem to na nejlepší hrdiny, to znamená, jakoby kupoval jsem hlavně jako dobrý hrdiny a nesoustředil jsem se tolik na ty synergie jako takový. A vždycky z toho zatím bylo třetí místo, takže to bylo jako zajímavý. Uvidíme. Já se tak vždycky zkouším v tom hře, udělám blbosti. A jak to vypadá teda s tou obytnou zónou? Jo. Ta studna se bude postupně rozšiřovat, nebo se to rozšiřovat nebude? Co dál nám dělá tu velkou... myslím, že trhy nám dělají samozřejmě, že jo? To je jasný. Takže tady postavíme další trhy. Já to postavím takhle jako doprostřed. Protože tady bude dobrá cesta, hele, to jsem si nevšiml, ok. Kolem toho by teoreticky mohlo něco vzniknout. Uvidíme, necháme to takhle. A dáme tam další nějaký ty sudy. By to mohlo zůstávat taky označený, ta věc, kterou stavím. Jo, a vidíte to, ještě tam dáme značku s potravinama. Tohle mě trošku triggeruje, tahle jedna věc. A to je taková blbost, ale prostě mě to strašně triggeruje. Stánek s potravinama na prvním místě, stánek se zbožím na druhém místě. Značka stánku se zbožím na prvním místě, značka stánku s potravinama na druhém. To je první, druhý, první. Taková blbost, ale prostě vždycky... Ach jo. Ano. A přitom taková blbost, že? Hele, další obchodník, co chceš? We'll be right back.